Vítám vás u 22. dílu mýho Let's Play na hru Darksiders 2. Já jsem Jetfix a minule jsme se tady zasekli na tomhle pucli, který vlastně ani není pucle. Zasekl jsem se na tom, protože jsem byl prostě unavený. Možná se to poznali, když jsem párkrát běžel do zdi a tak. Nicméně... Jo, tohle není žádný pucle, takže musíte jít prostě dál, my jsme to minule už vyřešili. Akorát, že já jsem se nějak ztratil úplně šíleně, jak jsem byl unavený a... Prostě jsem nešel tudy. To je jednoduchý. Dokonce i tohle jsme si otevřeli a teď jdeme prostě tudy. Jo, je to tak. A dokonce i tady jsme byli, ale tyjo, proč já jsem to teda do prdele? Proč já jsem nešel dál? Já jsem se nějak vůbec zamotal do toho. A vůbec jsem netušil, co mám dělat. Jo, já jsem tady možná byl a říkal jsem si úplně, jo, to je to cesta, jsme se vrátili zpátky, jo, jo, jo. Tudy jsme tady už jsme byli, takže tudy nemáme jít. Jo, to bude ono. No. Ale je to tak, tudy. To už se mi asi nechce, nevím, jestli bych to vylez. Pak, i když asi jo. A to jsou stejně bodláky, takže to je kombinu. A tohle je na co? Jo, tohle je vytáčení mostu. To nebudem dělat. Jsi si otevřeli... Tu mříž, tamhle, myslím. Jestli se moc nepletu. A můžeme jít tudy, jo. No a to bylo celý vele pucle, na které jsme se minule zasekli. Kurva! Tadá, jsme dál. Stálo mě to pár minut hledání, jakože fakt. Jakože jsem hledal, co jsem udělal špatně a nakonec jsem zjistil, že jsem nic prostě špatně neudělal. Takže asi tak. Tyhle bitches. Dobrý kryťák, jsem tam teďko narval hoku. Nope. Hej, ale taky trefuje, volej, kurva. Okej, okay, asi nebudu. Nechápu, co se právě stalo. Z nějakého divného důvodu se mi nemohl trefit. Okej, okay, nebudu se s nima stát, protože tohle to mě nebaví, když je to trefit. Takže halo. No prostě, já je nemůžu trefit asi ničím jiným než tou kosou. A můžu. A jednou to ne, ty vole. Cíně. Nazdy. Taky kryťák, pojď mi. Au, jsem nečekal, že mě ještě trefí. Dobrý kritik. Tak co bude, vole? Jsem místo mezerníku zmáčil out, tak se normální. Chci to nabíjet, nic. A ah, dobrý kritik. A ah, krása. A je to tady! Nevím, možná taky ne, já nevím ještě. Ahoj. To je nějaký zmutovaný pač z Doty. To je jasný. Au! 100% nebude přitahování s tím hákem. Úplně mi to jasný. Dobrý kritik. Ale tohle skoro nic se mu nedal teda popravdě. Čekal bych to lepší. Že dal jsem mu za 6000 a neubral mu to ani čtvrtinu. Takže halo. Do píče, nedělej tenhle ten skákavý útok potom, co dám alt, vole. Potřebuji co nejrychlejší dát tenhle těžký útok, vole, a on tam furt skáče. Jak ty dý. Dobré. Ještě rypnu. Okay. Jo, takhle, ono jich bude víc. Pro lepší úspěšnost. Rozumím. Kurva, s tímhle tím útokem, ale to je tak nenápadné. Hej, halo! Trošku odstoupíme, buzerante. A jak se ti to líbí? No, nemůžeš nic, viď, debile. Dobrej.
celkově za 9000. Joj. Nemáme žádný heal. Vydá zbacha. Si do healu. Takhle. A pojď. Blí, rip. Ne, on neumřel. What? Ne, umřej, vole. Není to vtip. Dobře. Jsme na pládu. Já bych měl zabít aspoň toho jednoho, co? Jo, dobrý, že to přišel tady. Tenhle ten je ryb? Wow. To je silnej teda v té kose. Ani jsem si nevšiml, že bych mu tolik ubral. Ubíral. Dobrý jo. Hotovo, vyřádili jste se. Já taky. Tak, půjdem dál. Nějaký věci jsme tam určitě nazbírali, když se šel na to, co tady pozbíráme. Jo, to jsou samý modrý šatíčky, ty vole. Fialový, jo, tak to jo. Škoda, že se nedají vylepšovat. Škoda, že se nedají vylepšovat, ale i tak jsou lepší, než to, co máme na sobě. Škoda, že to není ta šance na kryťák, no, to tam to trošku chybí. Ale víte co, se dá na to, dáme si je. Změna je život, že jo, tak se to nějak říká. Nope. Ty zkušenosti jsou docela pěkný, ale zas tolik ne. Tak. Ne, a ty ne. Dobrý, cool. A jdeme dál. Jsem asi úplně zapomněl, co tady děláme. Mám pocit, že se sbíráme nějaký hovda. Jako vždycky. Nazbírej tři tyhle, nazbírej tři tamty, všechno se vidí, že má vypadá na únik. To vypadá na útěk. Akorát nevím, jo, dobrý. Nope. Tak tohle bylo hnusný od vás, ale a já nevím, jestli jsem to neposedal, ne, neposedal. Ale byl jsem pomalej. To jsem byl. Shit. Dobrý, pohoda, nepotřebuji to vidět, ale OK. Že jste to vy. Máme lepší začátek, to je velmi důležitý. To je polovina úspěchu, to je dobrý začátek, teda pokud to není naskriptovaný. To přidá, když jste moc tam třeba... Yeah! Třeba bych nemusel zapomenout skočit, to by nebylo špatný. On jak doběh do toho rohu, tak já úplně čekal, jo, dobrý, teď začne běhat po rohu a hned jak začal padat, říkám, já jsem měl vlastně skočit, co, jinak to nepoběží. Easy. Tak, hečkuj. Tak, tak, hop, sahej se, skákej kurva. Ale jsme se nestihli, vole, to bylo těsný. Nabereme trochu času, jestli to není naskriptovaný teda. Jsme to fakt, že ne. To bylo docela trapné. Ty vole, ty jsem našel do výtlačíku, ale nevím, jak to fungovalo. Nevím, jestli to fungovalo, ale už to fungovalo. Já jsem zmažil prostředek, ale nevím, jestli to nezareagovalo na levý. A zjišťovat to už nikdy nebudu, takže doufám aspoň. Říže, jasně, a jsme venku, asi bych tak tvrdil. Ne? Co jinýho? Nevím, kde bychom mohli být, než venku. Nějaká trhla ještě, ale já... OK, nevím, jak se to myslí. No tak to jste mi teda, to jste mi výrazně pomohli takhle před koncem, tebo, tak po takový době ty vole, vydáte mapu, no, tak to pomohli. Boží. Ale ne, hlavně ne ty lítavý hovna. Jo, to je dobrý. To je dobrý, co se zvukují, což je stávný, tak to už tebe posadu. Dobrej game. Skoro vůbec.
Owej. Au. Au. Dám healy, vole. Půjďme se. Ještě nedělat charge od zvíru, kdo by bylo víc. Ještě heal. Taky modrý kosy, ale to asi nebudou. Počkat, modrý kosy ne, jsem dostal. Ne, tak ne no. Hej, a co byste za nemusáky vlastně nějak nechal? To je dále kdyby většinou kdybych stojí, to je skvělý. Já potřebuji vždy to druhý, ty vlastně mě zase. Hej, oni mají hrozně moc životu, teď už jich nic to je. Hej, nemám healy, jak to mám dát tohle? A nemám prostě náče mu podobu, že jo? Ty vole. A ještě si to tako stoupni pecka. Nevím jak tohle to dáme bez jíru, protože ty buzeranti mi ubírají, vole, už jenom když jsem daleko. Ježiš, jak jsem si tohle kokota znova. Tak. Trošku mě mrzí, že on jde tady v main hand, tak by zbrání second hand. Proč nevylepšujete tu pistolku pro boha? Nebo aspoň, teda když už ji nemůžete dostat, protože to je nějaká pistolka vašeho bratra, že jo? Fury, nebo to. Ne, není to Fury, ten čtvrtý, který tam ještě nebyl nic, který tam nebyl zmíněný. Tak ty vole místo, aby místo se zlepšovali, tak no, prostě tady stagne a dává to úplně hovno. Au. Jak to mám dát? Bez healu! No ne, tak za první vole spíš ne. Jo, aha, oni přestanou to pak dělat. Co? A teď už to zase dělá, takže se vám přidám prostě. To bude bolet, to bude. Ale takhle se mi fightit nechce. Já, co děláš? On nereaguje, ty vole. Hele, je takovýho fajtění, ty vole, když nemám elíky. Už nech to najít. Fakt se nepamatuji, co tady dělám. Oh, ne tohle.
Ale prý to, jo, prý to nic neví. Ježiš. Ta truhla. Ty vole, ne, ne. Do prdele. Teď jsem tu byl, hoši. Přesně teď jsem tady byl. Musím to healovat. Cool. Díky, tři. Jo, aspoň jeden. Lepší než nic. Rozhodně. Tak znova, vezem nahoru, tak to já furt přemýšlím, jak by se dali přepínat ty vole ta pistolka, takhle bylo by to asi tak milionkrát jednodušší, než abych furt lozil do tabu, ale já to nemůžu najít, taky nevím, jestli to vůbec jde. Kdyby to šlo třeba k Bčko, že by se to prolistovali k Bčko, ale co taky tady prostě není. Jdeme za arénu, a? Počkej, co? Viděli jste, jak zmizel prostě přede mnou? To vyskočil, já myslím, že se schoval pod zem nebo něco, on prostě nevím za mnou. Pohoda. Tady asi není nic moc, co na prozkoumání, že jdeme dál. Určitě je to krásná místnost, já tam porozumím, ale nic pro mě. Svou pravou sílu. To je pravá síla, vole, dva koně. OK, a teď potřebujeme teda tam. Takže se vrátíme. Asi. Skočíme tudy! Jedno, dva. Easy. Jo, počkat, aha. Sutičko, že se zachytnu. Chvilku jsem se bál, že nebudu mít rád páky, ale pohoda. Dobrý. Já myslím, že můžeme se skončit s tímhle módem. A kam potřebujeme? Tak jo. Trulu už mám, prosím vás, v pohodě. Tam je jedna trula ještě někde. No, myslím si, že se na jednu trulu můžu taky zvysoka vysrat. Nejdeme to na 100%. Collective Blue. Aha. Moment, co se tady kurva děje zase. Teď jako skočím zpátky, to je strašně pěkný, ale... Jo, aha, ono neskočí. To bylo close. To se nenabíjí. Ty vole, co děláš? Co to? Proč by tohle dělal? Víc jsem se toho chytil. Hej, halo. Kurva. Co to bylo?
No. Hardcore, vole. Most hardcore ever. Tady máme tady máme tohle, to potřebuje vybuchnout potom. Ale... tamhle je na výbuch. Něco. Asi tudy. Když to sem svítí, že jo? To je složitý, ne, co jsi za zmrda? Matka z karazů, otec z karazů. Mluvte na mě! Velký nemrtvý z karazů. Aha, tak je to spíš velký brácha. Zabíš vlastní bratry! Kritik. Teď. No. Jo, dobrý. Clear. Aha. Jo, jako obvykle, vole, když vole, to začne být krásný, tak přijde druhý. Ale tak jak se to nemá vyznat, tady skáče jak pomatený. Oni sami nevědějí, co dělají. Oh, dobrý, dobře, že jsem dostal. Bum, bum. Au. Když to spevuje tím grunířem, jak já nevím nic. Slyšel ty vole, úplně jsem si říkal. Nevím, proč to udělal, ale tak to je dobrý. Myslím, že potřebuje navíc věcí, ne? Ne? Myslím, že ne teda. Co jinýho tady? Asi bysme nic neudělali, že jo? Zjistil jsem, že tohle se dá přitahovat, to je taky dobrý zjistit, vole. Takhle u konce hry. Musím rozbít nějak toto, ne, potom to je celý tohle, takže já potřebuji rozbít, vole. Ale píče. Já nějak potřebuji rozbít. Na tom otáčet ty krystálky, že jo. Jenže jak? To je strašně pěkný, ale... OK, to asi... Koupíme. Takže se nerozpadí. A? Hej, to je pítka, ty vole, hej. Ještě se zavřeli ty dveře, ne? To bych se posadal. Ale... Stejně nevím, jak bych se tam... Jo, tamhle jsi. Oh.
by bylo daleko potom. To by stejně potom bylo daleko. Ale takhle teda, kdybych to zkusil. Já nemůžu s ním otevřít dveře. Vychybné. Co se stane, když to vemu a zruším to? No jistě. Jak jinak? Čili tohle nebyla jediná část té mapy s tím. To byla jiná. A to byla zamčená nějakým způsobem. To je klíč, ten jasný. A tamhle, no, tamhle se potřebuji dostat. Ale jak? To nemá žádný smysl, ale vůbec žádný smysl. Nebo že, to myslíte, že to přeskočil? Blbost. No, ne asi. No, takže musím něco tady asi prostě. Co otevřít ten žád? Tady není moc toho, co prozkoumávat. Co udělal? Jedině. OK, to by možná mohlo dávat trošku smysl. Možná. Jakože doskáču tam, ale co tam? Nebo tady ven? Tady jde. Tady jde jít ven a máme ten instantní klíč. Což je špatný ten vzorem, takže jo. Jo. Bojovat se bude nebudu, čus. OK. Máme klíče, máme klíče. Tak, musíme teda sem s tím problémem, že se tam kurva nedostanem. Do píči, ty vole, to je zase problémů. No já se tam nedostanu. Tam vidí ten jump. Ale já se to dostanu ze spoda, OK. Dobré. Na pohodku. Nevíš kam kudy, začni od konce. Jaha. Přežíš v takovýhle věci, ty vole. Tady zase nejde ten shooter posadavej. To jsem nechtěl. Já do prdě, ale dobrý. Asi, počkat. To se podíváme potom, to není důležitý teďko. Teda, jsem to možná posral, počkat. Co? To je jasný, co máme dělat. Ale možná bych to chtěl udělat takhle. Jo, takhle. OK. Krásně. To je krásně. Počkat, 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 já to musím dotáhnout, když jdu k nám. Protože... No. Co je tohle? Jenom tyhle souřadnice na sedle, to je OK. Tohle je špatně teďko. Zruš to. Teď. Jdem.
tohle týče. Ok, tohle by mohl být trošku... Jo, hra. Jako vždy, jste se vzny. Tlačíme! Aha, netlačíme. To se možná posralo teďka. OK, sem teda nemůžeme vylézt. Ale to nedá smysl. Jedině... Jedině, že tohle držím na páku, tak to bude držet. Jo. Jasné. No! A jsme tu? Obešli jsme si to krásně. Budu se to rozdvojit asi zase. Já nevím, jestli si to nemůžu hodit třeba, jak? Tak. To se moc nepovedlo. Počkej, ono to vybuchlo? A teď jsem to chytil. Vidíte, že to jde. A se to rozbilo tak jako tak, že hustý. No to je jedno, to teďka není důležitý. Potřebujeme zrušit. A teď máme, nevím co. Teď vůbec netuším, co jsme udělali. Ne, to nedělej. Ty idioté. Jo, aha, ne, tak mi to udělá dobře, dobrý. Proto to nešlo tou výbušinou, protože bychom se to posrali. Takže to nedomyslel, měli tam udělat pár. A teď jde tou výbušinou a proto to lepší. No. Třeba je tohle dlouhý dan. Dungeon jak svině, ty vole. Jsme dole. Aha. Míříme správně. Řekl bych. Oj, to škodně, asi jsme to vyřešili. No jo. Je to tak? Je to tak? Asi. Doufejme. Moc hezkej sráč, ty vole. Co ty se za kusáka? No jistě. Já rozhodně se zatím chytám. Rozhodně to nemá so far úplně debilní, vole. Kamery, ale dobrý, dělej. Co mám kurva dělat proti němu? Ne, to se tam stačilo. Nebo taky ne? Protože tímhle způsobem nerychluje jak nic. Oni očekávají, že budu u něj, takže vždycky musím dát pár komp a utéct, že pak udělá i ten to máchnutí ruku a to je silný, to má dosah docela. Piče, vole, to nebude. Tenhle bude problém. Já nemám ty healy, že jo? Kdy tady mám vzít prostě healy? Ach můj bože. Já už se zpřede.
Chill, kámo. Děláš si prdel. Okay, nějaký damage by tam byl. Taky mi zlé z těch kuchů jeho bylo. Pičo mi nandala, ten dymiček si. Hej, to se nedá. Aha. Aha, to jste měli říct, ale že to neudělá po chvíli. No a jak se na to dost? Jo, aha. No tak už jsem promrděl. Nedá, kurva. Dobrý kritik. No, ani ty kurva. Akorát, že já mám teda úplně nulový život, ale je to, že úplně nulový. Chceš se trošku dohealovat, tak teď můžu. Ještě měl půlku životu, měl půlku zora. Kurva, tenhle fight je jinej, ty vole, to je dlouhý jak syn. Mě healují totiž ty kostry, vždycky když jí zabiju tady z nich starou heal. To já mám někde na zbraně nebo na brně. Zahustat.
vle... Kolik jich vleze ještě? Hej, on by ubral. Jak to, že by ubral? Jak je to možný? Myslím, že tenhle mi neubere. Kde seš ty kurvo? Hej, tak co to je? A dobrý den. Vítej zpátky, sluníčko. OK. Já se stával s špatnou nohou, do píče. Bojím i proti těm lidem kurvám, ale to není dobrý. Hej, ale mám ubírání těma mazoura. Au. Jak si za něm ještě skočil, aby to dělalo prostě. To bylo pěkný, jak za něm ještě skočil, prostě. Prostě, no. OK. Dodatečné kampaně, hezký. Nevím, jestli se na ně podíváme, můžeme asi možná. Získáváš dovednostní bod a teda máme nový kladivo? Žezlo. Vanderkrach. Ale... Jo, je to ono, ale nemá to nic, ty vole, teď to nemá nic. Jo, a my to můžeme vylepšit. Tak jo. Tak jo. Lepšit. Sekáčová regenerace. OK. Pohoda. Šance na kritický zásah, protože to je vždycky dobrý, to se prostě hodí. Tak. Velouku se tam dát můžu taky, já jsem ji nechtěl původně, ale asi šance na kritický zásah, to se zvedne o dvě. Není to špatný, ale radši poškození či amrazem, radši by to je pak zpomalej, jde lepší. A zase blesky stunuje trošku. Já si myslím, já mám tak málo věcí, ale myslím, že mám víc mnohem, ty vole. Obrana, odolnost, kritický... No tak teď nevím, obrana nebo odolnost. Tak odolnost je větší o jedno, tak dáme odolnost. Vylepšit a tady, to by asi stačit. Tak jo, dáme tam i tu kosu. Šance na kritický zásah nebo síla. Šance, je to poslední vylepšení, ale už nemůžu stejně. Takže takhle. Má to sílu, má to všechno. Teda nemá to sílu, ale jako... Oh yeah! Máme dovednostní bod. Takže ještě statistiky a tady co chceme. Nepřátelé, zabití se když jste pro vybuchnout. To je docela pěkný. Ale já se hlavně potřebuji dostat dál. A nevím, co potřebuji na tohleto. Jak se dostanu? Vidíte, tady nejsou ty čáry, tady je jasný, že... Tady, jo, tady, aha, už to vidím, tak jo. Stojí 300. No, sílu o 30 bodů, pak o 40, pak o 50, ne, dík. Aha, tohle to jo, to se mi rozhodně líbí. A po dobu trvání nezastavitelnosti, to je tohle. My to vybustíme a pak budeme mít takový, jakoby, extreme mod. OK, to se mi líbí. Jasně. Aha. Jo, to je dobrý, no. To je jako, tohle, já jsem nečekal, že ten mod takhle vybustí, jo. To potom, když tenhle mod celý vybustíte, tak budete dávat kritiky, větší damage, všechno. No ale je to tak. Máme to, padlo nám z něj teda ta legendární věc. A tady to asi ukončíme, mám 45 minut dlouhý díl, jak prase zase, vole. Ještě teda kouknem tady, ale já už doufám, že vyleze bez té hrobky posraný.
byl hrozně dlouhý puzzle dungeon, ty vole, to je neskutečný. A, ještě něco? Ale ne, já jsem doufal, že to je třeba vůbry. No jo, Tell me how to reach the Well of Souls. The Well of Souls is a place of unimaginable power. The key to life and death, of creation itself. And that is why the well has a key of its own. One that was divided long ago. Na tři části. Aha, tak dvě části, dobře. And never shall the two meet. Unless you truly mean to save your brother. To save war, I would storm the White City. Of that, I am more than certain. But there is no need. The angels have realms beyond the White City, as the demons do beyond their dark kingdom. All will become clear to you once you reach the tree. I've already done that, Crowfather. Nevertheless, you must find the tree again and go wherever it takes you. Absalom lives. Yes, Absalom lives on. His rage and agony spread as corruption, and he will unmake all of creation to destroy the balance. I killed Absalom once, Crowfather. If I could go back, I would see him spared. I doubt he would grant you the same courtesy. How can I restore humanity? The Well of Souls is where all life begins. Where the souls of the dead are born into their new lives. I killed the beast that haunted this place. I freed the souls of humanity. And in other times, that would be enough. But something draws power from the well. Only void where there once was life. Něco vysává sílu ze studny. I fear you have only released the souls into further torment. Then there is no hope. Humanity is lost. Not so. Even now, you carry with you the power to restore the well. The Nephilim? If you sacrifice their souls, yes. They alone have the power to undo what was done. So I must sacrifice the Nephilim, my kin, to restore mankind. The Nephilim are dead, by your own hand. That broken talisman is all that remains. Would you leave them to eternal torment in that cage upon your chest? Nice. Nicméně teda tady to teď ukončíme. Takže... Co? Rozmístění knih? Jakože myslíte těch stránek? To se mně nezdá, že by to tady nějak bylo rozmístěný. No, nicméně, jak říkám, tady to ukončíme. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak nezapomeňte like-nout a my se uvidíme v dalšího dílu. Mějte se. Čau.